Servisní tým Tlapek. Alex, kamarád Tlapkové patroly, trávil odpoledne venku s dědou. Dědo, mrkni se, co jsem vyrobil z hrampání z tvé restaurace. Super tříkolku. Ta se povedla, řekl děda. A udělal jsem brzdu z lopatky na pizzu, hlásil Alex. A použil jsi hodně lepicí pásky, řekl děda. Přesně tak, jak jsi mě to učil, řekl Alex. Sleduj, dědo, řekl Alex. Pojedu na své super tříkolce jako o závod. Nejdřív si zkontroloval helmu, pak uchopil řídítka, začal utíkat, co mu nohy stačily, a nakonec naskočil a šlapal do pedálu ze všech sil. Juchu, křičel, když si to svištěl po chodníku. Ale jeho super tříkolka narazila na výmol a vyletěla do vzduchu. Žuch! Při přistání se rozpadla. Moje super tříkolka, zavzrykal Alex. Součástky se rozlétly všude kolem a rozkutálely se po silnici. Teď to budu muset všechno zase smontovat, vzdychl Alex. Vím, kdo ti může pomoci, řekl děda. Děda zavolal Ryderovi. Halo, řekl Ryder. Tady je Ryder. Ahoj, řekl děda. Mám tady tak trochu naléhavou situaci. Vysvětlil mu, co se stalo s Alexovou tříkolkou. Vím, že ti to docela jde s různými přístroji a vozítky. Řekni mu, že hned vyrážíme, řekl Ryder. Vůbec žádná práce neodolá naší Tlapce. Ryder zavolal Tlapkovou patrolu. Všichni naskákali do svých vozidel a svištěli si to přes most do města. Vrrm! Ryder jel vepředu na čtyřkolce. Chase jel ve svém speciálně upraveném policejním voze. Rocky jel za nimi ve svém opravářském nákladňáku a Sky jim letěla nad hlavami ve vrtulníku. Nejdřív musíme zabezpečit pracoviště, řekl Chase. Na ulici rozložil oranžové kužely kolem části Alexovy super tříkolky. Pak upozornil ostatní řidiče pomocí svého megafonu. Zvolte náhradní trasu, Tlapková patrola zasahuje. Auta se otočila a zamířila do města jinudy. Ryder a Alex pozbírali součástky. Dokážeš to opravit? Zeptal se Alex. Samozřejmě, řekl Ryder. Zpátky na centrále poskládali Ryder, Rocky a Chase super tříkolku zase dohromady. Dokonce přidali i nějaké nové součástky. A na místo lepící pásky použili šrouby a nýty, aby části držely pevně pohromadě. Tyhle budou držet lépe, řekl Rocky, ale můj děda všechno opravuje pomocí lepící pásky, namítl Alex. Myslím si, že máme hotovo, oznámil Ryder. Skvělé, vykřikl Alex. Moje super tříkolka teď pojede super rychlostí. Pojď, Ryder, zazávodíme si. Nejprve ji musíme otestovat a pak si na ní musíš chvilku zvykat, řekl Ryder. Projď se na ní nejprve pomalu, ale Alex nechtěl jet pomalu. Naskočil na super tříkolku a vyrazil. Šlapal do pedálů, co mu síly stačily. Alexi, počkej, volal Ryder, jedeš příliš rychle. Alex vyštěl kopcem dolů. Páni, to je ale rychlost, ale ujížděl až příliš rychle. Alex sundal nohy z pedálu. Ryder jel za ním, zpomal, použij brzdy. Nemůžu položit nohy zpátky na pedály, vykřikl Alex. Točí se strašně rychle. Ryder se podíval dopředu a uviděl, že Alex se žene přímo do prostřed rušné ulice. Chase, zvolal Ryder, postarej se o provoz. Chase, jde na to, zvolalo štěně. Chase to vzal zkratkou a ujížděl dolů z kopce se zapnutým majáčkem a houkající sirénou. Vjel na křižovatku. Prosím, zastavte, řekl řidičům. Tlapková patrola má pohotovost, všechna auta zabrzdila. Alex s Ryderem v zápětí projeli kolem a vjeli na most. Ryder, zavolal Sky. Potřebují tebe a tvůj vrtulník na mostě. Vzhůru do oblak, řekla Sky.
Sky letěla rovnou k mostu, pak spustila lano s hákem, kterým zachytila Alexovu tříkolku a zpomalila ji. Dvakrát minula, ale na potřetí se jí to povedlo. Mám ho, nahlásila. Tříkolka zastavila, Alex vystoupil a zamával Sky. Hurá, Sky, jsi skvělá pilotka. To byl opravdu skvělý letecký manévr, souhlasil Ryder. Ale, řekla Sky skromně, žádný problém. Jsi v pořádku, Alexi, zeptal se Ryder. V pohodě, řekl Alex, jenom jsem nemohl zastavit. Moje super tříkolka je trochu moc super. Ostatní se k Ryderovi a Alexovi připojili na mostě. Omlouvám se, Ryder, řekl Alex, je to všechno moje chyba. Kdybych byl zpomalil, jak jsi mi říkal, tohle by se nikdy nestalo. To je v pořádku, Alexi, řekl Ryder, ale kdykoliv budeš zkoušet něco nového, musíš začít pozvolna. Alex přikývl a usmál se. Já vím, ale chtěl jsem být jako ty, Ryder. Dnes jste byli skvělí, co kdybychom vyrazili ke stánku s limonádou, navrhl Ryder. Hurá, jásal Alex a zacinkal zvonkem své super tříkolky. Zazávoďme si tam. Sky si odkašlala a Chase zavrtěl hlavou. Tedy, myslel jsem, zajeďme si tam, řekl Alex. Všichni si nasedli do svých vozidel a bezpečně dojeli ke stánku s limonádou. Dobrá práce, Alexi, řekl Ryder. Zasloužíš si pohár tlapkové patroly a za bezpečnou jízdu. Pak podal Alexovi trofej. Hurá, řekl Alex, děkuji ti, Ryder. Vyhrál jsi taky lžičku, dodal Ryder. Alex vypadal zmateně. Lžičku? Proč? Ryder sundal vršek trofeje, byla plná zmrzliny, protože je to zmrzlinový pohár. Hurá, vykřikl nadšeně Alex. A to je konec pohádky.